pluh. Za Zetor ho umí připojit každý traktorista, ale udělat to správně, to už vyžaduje znalosti a zkušenost. Najít optimální nastavení má obsluze pomoci nová aplikace, kterou Zetor vyvinul ve spolupráci s Mendelovou univerzitou v Brně. Ta měří spotřebu, zatížení motoru, otáčky a další parametry v závislosti na nastavení pluhu. To všechno přímo na poli. My dokážeme ten zákazníkům říct tady během čtvrt hodiny, že když to umí, tak dokáží ušetřit 10% nafty a zvýšit výkonnost o 15%. To je cíl tohoto projektu a to funguje. Jsme připraveni toto kdykoliv udělat, protože víme, že s tím Zetorem to jde. Princip je jednoduchý. Měřící jednotka zaznamenává údaje a bezdrátově je přenáší přímo do počítače. Ten výsledky okamžitě zpracuje a názorně ukáže rozdíly ve spotřebě i výkonu. Ten program je nachystán takovým způsobem, že jsou tam předefinovány 4 varianty. Tedy 4 varianty nějakého nastavení, například nastavení právě onoho třetího bodu na příbodovém závěsu a ten zemědělec vidí přímo konkrétně diferenci spotřeb, pronásobí cenou nafty, okamžitě zná ekonomický výsledek. A ten zajímá každého. I proto je mezi traktoristy o výsledky měření obrovský zájem. Je to baví, jak jste to viděl sám, že se ptají, nejlepší je to dokumentovat na poli, když uděláte přednášku na 2 hodiny, tak to je, není tak účelné, jako když to ukážete v praxi a proto se to udělalo. Pokud vás také zajímá optimální nastavení pluhu u vašeho Zetoru, nenechte si ujít některou z předváděcích akcí.